No, no, a tam šáhni. Já nejsem zvyklá šáhat do díry. Ne, počkej. Příští sraz řekni, že jsi odklepávala. A máš to. Chodila jsme bombu. Já, ty vole, když jsi chodila sama ty. Ty vole, já tam nedošla. Budeme muset odšoupnout lavice. Já bez bomby domů nejdu. To je tvoje jediná věc. Já tady teď... Romano, do teďka se mohla jíst. Nech toho, protože teď přestanu. Tady teď bolí mě tohle. Bože. Tak jak to bylo? Já už jsem ti to řekla. Hrámek jí ošahává. Co si budeme tady pomlouvat? Zuzko, přiznaň se klidně. Když na tom nic není, nikdo to nebude vědět. Jenom celá třída přijde na internet. Nakonec rozumím, že roznáší drby. Ty je roznáší. Já ne, ona to filmuje. Ty to drbeš. Běžte blíž k sobě. Nepůjdu k ní blíž, protože jí rozbiju hubu. Dělejme si to